Ahoj, moje jméno je Tomoko a tohle je 5 věcí, které zajímají ženy a dívky, když chtějí začít s Krav Maga. Rozhodně, je to to nejlepší, co pro sebe můžeš udělat, pokud se chceš naučit bránit. Doporučujeme smíšenou, kde se můžeš zacvičit s kamarádkou a zároveň vyzkoušet napadení muže. Ale pokud se budeš cítit lépe v ženském kolektivu se ženou instruktorkou, je to třída právě pro tebe. Nejsme klub rváčů. Začneme od úplných základů. Ke kontaktu a zvyšování stresu se dostaneme postupně, abys to bez obav zvládla. Modřinky budou, ale ne neobličej. Protože je to komplexní systém sebeobrany, kde ti naučíme všechno, co potřebuješ, abys nebyla snadným cílem pro útočníka. Naučíme ti taky říct ne a co dělat, pokud to neklapne. Vůbec nic, přijď jaká jsi a všechno zvládneme společně.